tady, u mostu. Si tam chilluje, si tam čeká a koukejte, kde to je. Tam tadada. Garak, přesně. To jsem já ve hře Warcraft 3, hrál jsem tu hru tolikrát a našel jsem to snad před pár rokama teprve. OK, takže čau ty lidi, já jsem Garak, chci vítám vás u tohoto videa a dneska tu máme opět Warcraft 3 Dagon of Chaos. Kampaň za nemrtvé, pouť zatracených a dneska skvíneme na kapitolu druhou vykopání mrtvoly, což je jedna z mých oblíbených misí, asi když nad tím přemýšlím, sice tam umřeně moje oblíbená postava, ale to nevadí. Ještě než se vydáme do příběhu, tak bych vám chtěl popřát veselý Vánoce a šťastný nový rok, to asi ještě ne, to ještě za dlouho, ale veselý Vánoce. Já to sice natáčím 17. prosince, což je asi kolik, 7 dní před Vánocema, ale chtěl bych vám takhle popřát veselý Vánoce, protože si myslím, že tenhle díl vyjde přibližně o Vánocích, protože já mám pár videí přetočených, takže budu vydávat postupně, takže určitě hodně štěstí, zdraví, pořádně se najeste salátu a řízku nebo ryby nebo co máte a užijte si Vánoce. Užijte se s rodinou a co víc dodat. No, tak my se vydáme do kapitoly druhý a dneska vám chci ještě říct, že mám připravených pár easter eggů, co jsou ve hře. Tak, a v minulém díle, pokud jste to neviděl, tak se určitě koukněte. Tam byl jeden easter egg, jak se tam prali ty dva vesničani a to byl prej easter egg na film Fight Club. Já jsem tady osobně neviděl, ale přišlo mi dobrý vám to teďka říct, abyste věděli, protože minulý díl jsem to vůbec nevěděl a my se na to dáme, nebudeme to zdržovat. Tak, kapitola druhá, vykopání mrtvoly, na druhý den na okraji Underhallu. Tak minule jste mohli vidět ještě teda, než to začnu, jsem totiž dneska trošku takový víc ukecanej, že my jsme vlastně s Arthasem potkali Tichondriuse a Tichondrius nám dal za úkol schromáždit kult zatracených, který jsou normálně mezi obyvateli a jsou jakoby v tom kultu, tak jsme je všechny shromáždili a Tichondrius nám řekl, že dneska půjdeme pro ostatky Keltu záda, aby jsme, to ještě uvidíme, ale aby jsme šli pro pozůstatky Keltu záda, takže na to se dneska vrhneme, tak si to pustíme. Zase k čertu tohle. Tenhle nevzhledný krám nám umožní převést ostatky našeho mistra. Co pak nemůžeme prostě vzkřísit ostatky tam, kde je najdeme? Promiňte, pane, ale bytost s takovou mocí, jakou měl Kel'Thuzad, může být oživena pouze pomocí silné energetické nivy. A v této zemi žádná taková není. Dobrá, tedy vyrazíme. OK, takže teďka jste mohli vidět ukázku. Ještě než se na to vrhneme, tak si přečtem úkoly. Získání ostatků. Zabít paladina, dovést Arthase ke Kel'Thuzadově hrobce. Arthas musí zůstat naživu. Ano, samozřejmě. Musíte získat již značně rozložené ostatky Kel'Thuzada. Nekromancerové ostatky leží na hlídaném hřbitově, nad kterým bdí neústupní paladinové stříbrné ruky. Se svatými rytíři se musíte vypořádat dřív, než budete moci ostatky vyzvednout. Já se jenom kouknu, jestli se mi natáčí zvuk. Natáčí se mi zvuk. Tak tady nemám co k tomu říct. Možná jenom to, že Arthas byl taky členem, jak se tam říká, členem stříbrné ruky. A takhle je zradil, ale to ještě tady uslyšíte od samotných členů té stříbrné ruky. Přibyla nová jednotka. Povozy těl mohou sloužit jako skladiště mrtvol, které lze využít později. Tahle jednotka, já ji moc nemám rád, ale s kombinací s nekromancerama je tahle jednotka hodně dobrá. Povozy těl jsou oblhací z braně nemrtvých, použité k rychlému ničení budov. Jo. Ale co se mi na nich nelíbí, že strašně rychle se ničí, takže asi tak. Okay. Tak ty tady se nakrm hlavně. Tak, já dneska jedu celkem pomalu, protože nevím, dneska nejsem nějak naspeedovaný jako minulý díl. Tak, my zatím půjdeme. Ustup stranou, bratře.
Jsem tu, abych sebral pár starých kostí a nepřeji si být přitom nikým rušen. Dej si pozor. Jo, jo. Ustup stranou, bratře, přesně tak. Arthas byl jejich bratrem a vlastně teď zradil. A Arthas vlastně, jak to říct, on je teď Death Knightem, ale tam je to takový složitý, protože no, nebudem se radši do toho zatajet, no já do toho nebudu zabrušovat, protože pak byste možná byl ještě víc zmatený než teď. Tak my tady jdeme teda bojovat. Já bych chtěl, aby všichni útočili na Arthase. Prosím vás. Hm, přesně to jsem nechtěl, aby se mi stalo, ale tak nevadí. Tak, tady můžeme vidět cívku smrti, což je kouzlo, který máme a vlastně, už jsem to sice říkal minulý díl, ale řeknu to znova, je to něco jako, když paladinové měli světlo, tak mohli vyléčit své jednotky a to stejný mohli zaútočit na nemrtví a my vlastně teď to máme opačně, že můžeme vyléčit nemrtví a vzít život tím lidem, nebo živým. Že jsme tě kdy nazývali bratrem, vidím. Že byla chyba přijmout do našeho řádu rozmazleného prince. Zesměšnil si stříbrnou... A je po něm, jo jo. Tak vezmeme sláčevný svitek. A teď můžeme vidět vlastně, že už tady je ten hřbitov. Tak. To by šlo. A teď půjdeš se mnou, nekromance. Síla, které si kdysi sloužil, tě bude znovu potřebovat. Říkal jsem ti, má smrt byla bezvýznamná. Co je to? Co pak teď slyším mluvit duchy? To jsem já, Kel'Thuzad. Měl jsem pravdu, nezmýlil jsem se v tobě, princi Arthasi. Trvalo ti to dost dlouho. Ostatky jsou ve značném stupni rozkladu. V takovém stavu by cestu do Kvel'Thalasu nevydrželi. Kvel'Thalas? Ano. Jedině moc sluneční studny vysokých elfů dokáže Kel'Thuzada vrátit zpět k životu. Takže co je třeba udělat? Musíš z pevnosti paladinů sebrat velice zvláštní urnu a umístit do ní nekromancerovy ostatky tak, aby byly po cestě dobře chráněny. Jak si přeješ? Teď jste vlastně mohli slyšet rozhovor mezi Arthasem a Tichondriusem a Tichondrius řekl, že ty pozůstatky by nevydržely. Což vlastně znamená, že budeme muset najít urnu. Vzniká, když se vyčarovávají budovy nemrtvých. Budovy lze vyčarovat pouze na zemi zasažené pohromou. Jedinou výjimkou je nekropole. Takže teď nám tady vlastně říkají, jak fungují nemrtví, dávají nám tutoriál k nemrtvým. Takže teď je to trošku rychle, takže to stopneme. Rada, jakmile započne vyvolávání budovy, může se akolita začít věnovat jiným úkolům. To je dobrý, to jiné jednotky nemají. Třeba lidi musí stavět tu budovu, orkové jsou snad v té budově, že je pak nemůžete využívat, dokud to nepostaví, lidi si od toho můžou odejít. Elfové mají to stejně jak orkové a... Což je na tomhle dobrý, ale ty akoliti jsou celkem k ničemu, protože ty zase můžou jenom těžit zlato, nebo zlato, musíte ještě ten důl očarovat, takže to je složitější a nemůžou sekat nebo brát dřevo a na to jsou zase ghoulové, což je taky zajímavý. A ghoulové jsou vlastně dobrý jenom na sekání dřeva, protože já jsem vždycky v nich moc využití nenašel, protože jsou slabý jak něco. A samozřejmě tu máme úkoly, takže vybudování základny. Postavit nekropoli, očarovat zlatý důl, to už děláme teďka. Postavit kopku, to až se nám očaruje zem, která, od který se tady taky psalo někde, že jo. Skáza vniká, když se vyčarávají budovy. Ano, protože my nemůžeme stavit budovy, když na nich není ta skáza, takže to nejde. Přesně tak. Tak vyberte akolitu a přikažte mu postavit strašidelný zlatý důl. Tak to už teď děláme. A ještě si přečneme teda tady to. Pladinové se okolních území nevzdají snadno. Musíte vybudovat základnu a posílit své vojsko. Jedině s pomocí gůlů a povozu těl budete moci proniknout obranou pladinů.
Jo, přesně tak. A ještě získání ordny si přečtem. Máme za úkol zabít paladiny, tady můžete vidět vpravo nahoře, že máme zabít 3 paladiny a získat urnu. Zvláštní urna, která je potřeba k uchování keltuzádových ostatků, je také hlídaná paladiny ze stříbrné ruky. Musíte zbývající paladiny zabít a získat urnu dřív, než se budete moc vydat na cestu do Kveltalasu. Ano, takže jak můžete vidět, tak se vydáme do Kveltalasu za krvavými elfama v dalším díle, což musím říct, že já zrovna mám elfy krvavý celkem dost rád, takže se určitě na to těším. Tak naše nekropole už za chvilku je postavená. My zatím s Arthasem tady zaběhneme trošku dozadu tady. A tady vám ukážu jeden easter egg, který tady je. Tady je pár teda lidí, ty tady čumí na to a koukají, že tady jsou zase to nemrtví, nebo že přišli nemrtví. Tak, to bychom měli, takže my si teď můžeme postavit vlastně pohřebiště, což je něco jako dřevorubectví, nebo prostě dřevorubce. Ano, to je taky dobrý vědět. Postavte kopku. Tak, tahle kopka slouží něco jako... prostě můžete si to tam vylepšovat, takže je to jako kovárna a jak se to jmenuje, pila v jednom. Takže vlastně to máte všechno v jednom a sem můžete nosit i dřevo. Potom tady máme ziguraty, který slouží vlastně jako farmy u lidí a můžete se vylepšit na věže. A pak tu mám oltář temnoty, ten ani nevím, jestli se budu stavět, ten asi ani nemusím, protože Arthas mi stejně neumře, pokud, ne teda myslím si to. Tak tady si pak můžeme postavit kopku, ne to není kopka, to je, jo je to kopka, aha. Tak tady to je pohřebiště, a tak jsem se spletl, omlouvám se, a v kopce si můžeme kupovat jednotky, zatím tam teda nemám moc jednotek. Jasný. Tak tam teda nemáme... Co jsem chtěl říct? Nemáme ničeho moc, to nevadí, no já... Už zase moc melu, takže... Jak můžete vidět, tak my bychom si měli postavit víc ziguratů. Můj osud je spečetě. Tak, rovnou si něco v tom pohřebišti vylepšíme. Jelikož máme gůly, tak jenom na gůly a my ani nemáme tady ty další dvě vylepšení, takže si vylepšíme zatím to, co můžeme. To, co nám, jak se říká, dovolí. A tady můžete vidět jeden easter egg, a to je vlastně, že tady je Tichondrius a zabije tyto lidi. Jo, jo. Takže chudáci tady sebral pár lidí, uspali a teď jim takhle bere duše. Chudáci celkem. To čekání už tě unavilo. No jasný. Tak, tady je další týpeček, Hebon. Ano, to už jsem říkal. Tak, jak to tady vypadá. Tady můžete vidět, že si můžeme vylepšit ten ziggurat na věž, takže to hnedka uděláme. Uděláme to i hnedka tady. Koupíme si víc gulů. Aha, my nemůžeme, potřebujeme více ziguratů ještě dokonce, takže si postavíme další ziggurat, postavíme si pak rovnou ještě jeden. Protože přeci jenom budeme potřebovat větší armádu a velkou armádu, protože ty gulové padají jak švestky. Tak to bychom měli. A tady je divoký muž, takže toho si zabijem. Já teďka aspoň v tom souboji můžu využít ty lačí lektvary, abych je pak nevyhazoval zbytečně z inventáře. Já se ještě konu, co tady v těch bednách. Další lačí lektvar, samozřejmě. Tu manu si asi tak plýtvat nebudu, protože moc many nemáme. A útočí na nás bojovníci pravdy tady. Už na nás útočí rytíři. Tak jak můžete vidět, vypořádali jsme se s nima lehce, ale celkem dost nám ubrali na obraně tady, tyjo. Celkem nám dost ubrali života. Tak já si jdu vylepšit rovnou hrát, přestavit na svých mrtvých, ano. Tak to uděláme. Tak co, jak vypadá tenhle boj? Tak jako musím říct, že Arthas to celkem dává, protože máme druhou úroveň oproti pátý. Já použiju to kouzlo, protože jsme splnili ten hlavní úkol. A možná nám to ukáže ukázku, neukáže, možná se pletu. Tak ok, to bylo hotový. Dobrý. Ok, tak dáme si toho akolitu zatím, až jde zase těžit zlato, nebo vyčarovávat zlato. Tak, my s Arthasem tady zatím můžeme jít dál a můžeme si tady zabojovat třeba s tím kamenem golemem. Tak. A my si teda teď můžeme kupovat i gůly. Ok, potřeba víc zlata. Co zase?
Když já to asi udělám takhle, protože Arthas až tak silný není, protože máme zatím jenom na druhý úrovni. Tak si pošleme pár gůlů za Arthasem, to bude lepší. Protože přece jenom víc jednotek dá větší útok a tak, a není to jenom 1v1. Katapulty nebude ty pouze tě asi tam posílat nebudeme. No vidíte, jak to jde hnedka rychlejš. Ok, a tady ještě jeden nebo dva možná tady jsou, nejsem si jistý. Tak, to bychom si spotřebovali ty naše léčivé lektvary. A můžete vidět, já nemám ty guly moc rád právě kvůli tomu, že mají jenom 330 života a 13-16 útok není až tak hrozný na jakoby začáteční jednotky, ale stejně nic moc. Tak, já stejně nejsem jistý, ty vole, on je tady, no tak to asi ryb, dobrý, tak on utek. Zpátky, nebo my jsme spíš utekli. Aha. Tak přeci jenom na tohle se asi budu muset přivez větší armádu. Já teď jenom doufám, i když to naše město, ty samotné věže by to měly zvládnout, doufám, že na nás nezautočí, to jsem chtěl říct. Tak koupíme si když tak další guly. Budeme se spamovat. Dávej si pozor. A zrovna přešle. Ale zatím chodí po dvou, takže to je v pohodě, takže to žádný problém nebude, si myslím. Já tam pošlu prvního Arthase. Tak toho pošleme zpátky. Jak můžete vidět, tak nás celkem rychle zabil. Aj. Tak to se nám absolutně nepovedlo, já si teď musím postavit teda ten oltář temnoty. Teď jsem to sakra podělal. Já bych to mohl zvládnout s těma povozama těla, ale stejně se tam pak musím vrátit s Arthasem, aby jsme se koukli, jestli z něho padl nějaký item, nebo co to spadne za item, ani nevím. Ale mohl by být nějaký dobrý ten item, protože... Tak, 219, tak jsme ho zabili. Protože přeci jenom to by je velká jednotka, měla snad 9. nebo 10. level, nejsem si jistý. Poskytuje další manu. To se nám bude hodit, to je hodně dobrý. Tak vy běžte zatím těžit. To jsem pokazil. Tak to je škoda. Teď jsem ukázal, jak jsem špatný. Jsem myslel, že to stihnu, a protože mu zbylo strašně moc života, ale on mi dal takový ten stun na Arthase, takže jsme to nezvládli. Nevadí. Tak já si vylepšíme tenhle zigurát a necháme si opravit tento mechanický stroj. Tak, další věc, co můžeme dělat, tak vlastně kolem pohřebiště se dělají mrtvoly a ty povozy těly vlastně můžou sbírat, sice nám je to teď asi absolutně k ničemu, protože jim to nezvedá útok nebo nic takového, pokud se nemýlím, ale dělá to to, že když pak máte nekromancery a ty vlastně umí vytvořit nebo vyčarovat kostlivce a nejsou nikde žádný mrtvoly, tak vlastně on vyhodí jednu mrtvolu, a ten nekromancer z ní může udělat ty kostlivce, což je hodně dobrý. A třeba když máte, já nevím, jeden nebo dva povozy těla, pak třeba tři nekromanci a spamujete prostě kostlivce, tak je to celkem dobrý, no. Tak já jsem si už mohl kupovat dávno Arthase, já jsem si tady zase zapovídal. Tak, povozy těl si zatím dělat nebudeme, ale koupíme si co nejvíc gulu a budeme se pořád kupovat, pokud nám teda nebudou docházet tak často zlata. Jak je to tady? 41 až 70 je malá údržba. Ok, ty jo. Tak, dobrý. Tak povzitel můžou jít víc dopředu. A ta spůjde taky sem.
Já si myslím, že jsme se mohli postavit další zigurat. Můj osud je spečetě. Tady nelze čarovat. Bude mi potěšení. Tak. Mám jediné přání. Sloužit. Tak co Arthasi, co Arthasi? Můžete vidět, že už tady máme celkem obrovskou armádu gulů. Tak my se tady připravíme, aby mohli jít s Arthasem rovnou. Co se mi nelíbí na těch gulech je ještě to, že jak mají málo damage, ne damage, pardon, healu, ne healu, ty, já už ani nemůžu mluvit, healthu, prostě zdraví, tak v podstatě, když ten katapult na ně zautočí, protože katapult má snad útok 100 nebo něco přes stovku, tak vlastně dost ublíží i tím gulům, protože to má splash damage a to se mi rozhodně nelíbí tím gulům. Tak, vyběžte za tím těžicemka asi teda. My pořád budeme spamovat guly, pokud nám to teda půjde, teď nám to nešlo třeba. Protože ty gulové padají jak švestky, jak už jsem jednou říkal, a mě budou určitě umírat. To není jako za kampaň za lidi, kde umím odehrát svou kampaň, aniž by mi umřela třeba jediná jednotka. Tady mi to prostě tak nejde, není to moje silná stránka a hlavně tady nejsou tak silný, se mi zdá. Tak my tady zabijeme toho kouzelníka samotáře, protože ten je tady nejhorší. Tak to by bylo, to jsem si pamatoval těžší. A my tady máme pak ještě jeden easter egg, ten vám taky teďka ukážu. Ale vlastně, když tady překopáme ty stromy, tak uvidíte něco velmi zajímavého. Tak, super. Tady mi nikdo poroučet nebude. Je sice tady jenom jeden stromeček, ale tak dáme pryč i ten. Dáme tady i ten stromeček pryč. Tak, aby se mohli i mý povozy těl. Tady mi nikdo poroučet nebude. Tak, oni se tam tady asi moc dobře nevejdou. A my, když teď půjdeme dál, tak tady můžete vidět a pustí se tajná animace. Cutscéna. Tak, a jak to, že to nefunguje? Funguje to už dobrý. Sám nevím, ale bylo by dobré, kdybychom ho zničili dřív, než stačí říct o našem tajném společenství sněžných lidí, kteří žijí v těchto starobylých lesích. Nikdo ho se nesmí to zjednoucí tajemství, že je naše rasa odloučena od zbytku světa. Přesně tak. A tohle, když jsem poprvé našel a koukl na to, tak jsem byl úplně celý překvapený. Ty jo, oni ještě dělají ty stromy, no. Tak to zabijte prvního, prosím vás. Tak to bychom měli. Já jsem si zapomněl vzít ten blbý přívěžek, kvůli kterému jsme vlastně umřeli předtím. No nevadí, nevadí. Tak ani moc gulů mi neumřelo, já dám tady, ať se nažerou. A tady nic dalšího není. OK, tak... Oni mě teď budou ještě otravovat tady ty stromy. Tak. Potom Arthas má ještě jedno kouzlo. Dobrý, nic mě nezabijou. A jmenuje se naučit se smlouvu se smrtí, jmenuje se smlouva se smrtí a zabije určenou vlastní nemrtvou jednotku a část jejich životu dá rytíři smrti. Jo. Přesně tak, takže když máme tady jednotku s 290 heltama a zabijeme ji tím kouzlem, tak dostaneme 290 heltů. Když má třeba 200, tak a máme to na druhý úrovni, tak dostaneme 400 heltů. A když 300, tak samozřejmě se to takhle násobí. A já se ho vylečím, protože máme dost many, ale já si dám 20% pohyb a střední bonus k obnově životu, protože to je asi lepší a já to ani moc v popravdě nevyužíval. Tak, my jsme se zatím viděli nějaký zlato, takže si dáme tady dál kupovat guly. Vezmeme si tady dva akolity a necháme si opravit ty stroje, protože je mít takhle zničený není zrovna nejlepší. Tak, tady si vám dalšího gula, pojď sem. Jo, ještě bych vám chtěl říct něco o Kel'Thuzadovi. Kel'Thuzad je vlastně moje taky dost oblíbená postava, když nad tím tak přemýšlím, protože mi se líbí ta jeho lojálnost k Arthasovi, to ještě uvidíte určitě, jak teďka ve Warcraftu Region of Chaos, tak i ve Frozen Throne.
Tak my si vlastně uděláme armádu do 70 tady potravy nebo masíček, já tomu říkám masíčka, protože je to pořád malá údržba a když je velká údržba, tak bychom pak dostávali 40% příjem ze zlatého dolu, takže místo 7, jak dostávám teď, bychom dostávali jenom 4 goldy a to by nás celkem dost omezilo v penězích. My sice možná potřebovat nebudeme, ale jistota je jistota. Dáme tady opravovat ještě věž a pak se vraťte do dolu. A my se budeme moct vydat dál. Co zase? Tak to se nám moc nepovedlo. OK. Tak tohle já absolutně nesnáším. Oni mají ty blbečci, paladini. Tak nejdřív to necháme říct. Nechápu, jak se za tebe mohl Ater zaručit. Přišel kvůli tobě o svou čest, když ty jsi tu svou pustil po větru. Zasloužíš si strašlivou smrt, hochu. Jo, jo, tady můžete vidět, jak nás prostě přivítal tady Balador Bright. Zasloužil bychom si prý smrt, no jo, no. Tak my tady zatím zničíme tu kasárnu, než si koupí další jednotky, pokud to stihneme. A můžete vidět, já teda ty armády nemrtvých moc neumím ovládat, ale můžete vidět, že nás docela zničil a docela dost, když na to koukám. Tak my zabijeme nejdřív toho paladina. Super. Já bych si mohl s Arthasem celkem jako zaskočit pro ten item, tak já tam půjdu. Dáme kupovat další guly, protože nám armáda zase klesla celkem dost. Tak vy gulové, odevzdejte dřevo a pojďte sem. Tady je další easter egg a je to tentokrát poslední easter egg z tohoto dílu. Já si možná koupím i jednoho akolitu a bude schodit a budeme opravovat ty povozy těl. Tak. Nice. Tak Arthasi, byste i pro ten prsten, nebo co to byl přívěšek dokonce. A tady můžete vidět, že jste nám odhalili, jak jsme byli nahoře area a my když sem půjdeme, tak se nám ukáže takový easter egg. Tak já si tady vám ten předmět a teď se můžeš vrátit. Tak. Ty nám budeš zatím opravovat ty naše katapulty. Nebo povozy těle, já tomu říkám katapulty, protože to je takový míň, jak se tomu říká. Je to takový známější prostě. Tak nám asi bude stačit jedno dílo. Oj, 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 neničte ho, prosím vás. Tak. Už stačí, stačí. Tady to celkem trvá. Jak můžete vidět, Arthas už se nám... Jo, ještě to je vlastně jeden easter egg a to je úplně nejlepší easter egg, který jsem kdy mohl najít. Já jsem ho našel minule, když jsem vlastně hrál, protože tady je jedno NPCčko, ještě tady ještě ho nevidíme, ale mě úplně vypadl dech, protože já tu hru mám rád, Warcraft, je to jedna z mých nejoblíbenějších her. A když jsem našel tady to NPCčko, který tady je, tak jsem byl z toho úplně celý vedle. Tak, pojďte zabít toho rytíře. Tak tady bychom to měli. Tak běžte bojovat dál. Ty vole, teď nějak chodí nějak často, ne? No tak, pojďte. OK, tak můžeme tady se posunout dál s tím dělem naším. Tak. OK, takže já půjdu semka, ukážu vám nejdřív tento easter egg, pokud ho tady teda najdu, toho týpečka. Tady, u mostu, si tam chilluje, si tam čeká a koukejte, kde to je. Tam tadada, Garak, přesně. To jsem já ve hře Warcraft 3, hrál jsem tu hru tolikrát a našel jsem to snad před pár rokama teprve. Když jsem našel tady Garaka, NPCčko ve hře, a ne, nemám to jméno od tajtuť, tak jsem byl celý bez sebe, byl jsem úplně nadšený, že to tady vůbec je, byl jsem úplně celý šokovaný. A ty jo. To se jen tak nestane, že prostě hrajete hru už několik let, je to vaše oblíbená hra, a pak najednou najdete NPCčko, který se jmenuje přesně jako vy, a ne, není to nějaký jako obyčejný jméno, to je Garak.
Garak prostě není moc obyčejný jméno, to je prostě moje přezdívka, kterou jsem si vytvořil z jednoho jména. A Garak, no. Je to NPCčko tady ve hře ve Warcraftu a pak ještě jedinýho Garaka, který ho znám. Nebo dva Garaky, který znám, tak jeden byl nějaká mobka snad v Metinu nebo ve Forstorku. To jsou MMORPGčka. A to byl nějaký drak nebo něco takového, nevím. A ještě jeden Garak, a to je ze Star Treku, ale já jsem Star Trek nikdy neviděl, žádný díl, takže odtamtud to taky nemám. No, prostě si myslím, že to je úplně úžasný. Tak já jsem teda Arthase. Zničíme tady těch pár zbylých věcí, co tady je. Jestli tam jsou nějaký itemy. Nic tam nevidím. A co ty tady, ty se tady s tím bombardováním celkem dáváš na čas. Co zase? Já si možná myslím, že bychom možná mohli... Se nad tebou světlo slituje. Tvá zrada zlomila Aterovi srdce, hochu. On by bez váhání položil svůj život za tvůj. Takhle se mu ty odvděčuješ za jeho věrnost. Podřídím. Přesně tak, teď jste mohli slyšet, že tady je jeden Sage Truthbreaker. Jak se to vyslovuje? Bearer? Nevím. Není to Breaker, pardon. A pak je tam ještě jeden a Ateo je náš milovaný nebo můj milovaný Ater a v tomhle díle ho bohužel budeme muset zabít lidi. Je to moje oblíbená postava, druhá oblíbená je snad Arthas a třetí je ten Kel'Thuzad, ale je to smutný lidi, je to smutný, že ho budeme muset zabít. Tak my jsme mezi tím se tady prokousali přes les a můžeme dál jít zabíjet tady lidi, jak na to koukám. Tak zabít tady tohohle týpka by neměl být žádný problém. My ho vlastně můžeme nalákat takhle jednou jednotkou. Nalákáme ho až k nám. Tak my koukneme, jestli má i on ten štít, bublinku, jakoby, jak se říká. Tak. Jak můžete vidět, když ten paladin nemá bublinku, jak tomu já říkám, nebo dost lidí říká, tak je to o dost lehčí. Tak my si zatím ty stroje dáme, až jdou tady ničit kasárnu a věže. Tak, tyhle, co se stalo zase? On se taky hýle, no, ano. Tak rukavice spěchu, to se nám určitě bude hodit. My použijeme rovnou ten lektvar, protože proč ne, že jo? No on střílí odtamtud, no jasný. Tak tady máme jednoho, toho si vezmeme, rovnou si vezmeme tady heal. Tak to bychom měli. Teďka už si asi můžeme, nebo koupíme další a můžeme si odvolat všechny. Já se vám když tak mluvám, že se přeříkávám, ale zase, jako vždycky, já si totiž pár videí předtočím, pak dlouho netočím a pak to dopadá takhle. Tak neníšte mi to prosím vás tady. Tak tady už žádná věž není, pokud vím. Takže tady můžeme ničit kasárnu pomalu, ale jistě. OK. Tak, my se pošlem všechny sem. Tak, kupuj guly, prosím tě. Tak dřevo už nepotřebujeme a můžete vidět, že gulové jsou dost efektivní v těžbě dřeva, protože už natěžili 10 000 dřeva, což je dost rychlý, jsou snad nejrychlejší ze všech dělníků, co jsou ve hře. Tak my ty domy asi ani ničit nebudeme, protože v nich stejně nic není, nic důležitýho a tak no. A tady zničím ty bedny, jestli tam jsou nějaký itemy další, protože budu moc využít. A nic tady nevidím, nic tady nevidím. Tak já bych snad nejdřív nechal všechny věci tady. Půjdeme si zautočit na Atera. Ještě se nám pustí ukázka. Tvůj otec vládl této zemi po 17 let. A ty si jí dokázal obrátit v prach za několik dní. To je velmi napínavé, Atere. Odevzdej mi urnu a já se postarám, abys zemřel rychle. V
urně je popel tvého otce, Arthasi. Chtěl bys je ještě jednou zneuctít, než obrátíš jeho království v niveč. Nevěděl jsem, co v ní je. Ostatně na tom ani nezáleží. Buď jak buď, vezmu si to, kvůli čemu jsem tady. Teď můžete vidět, jak se prostě z Arthase jednou prostě úžasného hocha stalo tohleto. Bezcitnej, nemá žádný výčitky, nemá žádný svědomí a teď chce prostě vzít urnu, v který je jeho otec, vysypatý, dá tam ostatky keltu záda. To je morbidní, co? A ještě zabije svého dlouholetého přítele, kamaráda, učitele, společníka. Přijde mi to prostě smutný. Když na něj zautočíme, tak on si tady určitě hodí bublinku. Přesně tak. Takže my utečem. On nás přestane honit. No jasný. Tady mi nikdo poroučet nebude. A konečně. Až se mu ta bublinka vyprší, což je za 45 sekund, pokud se nepletl. Ne, nepletl. Jo, tak jsem se pletl. A teď na něj můžeme jít se vší palbou. Dokud si zase nezapne, což doufám, že nestihne, ale nejspíš jednou to asi stihne. My s tím Arthasem utečem, protože to nedávám. Dal si. On si dal, jak to mohu dělat. Ještě celkem morbidní je, když umře ghoul, tak on mu je vlastně jedno, co to je za mrtvoly nebo tak a sežere i svý vlastní v podstatě. Tak. Tak to máme. Já se bojím, že když tam přiběhnu, tak on mi hodí na Arthase světlo. Tak už je mrtvý. Vlastně si přeji, aby pro tebe měli v pekle připravené nějaké velice speciální místo. A takhle umřel veliký Ater. Stejně mám v úmyslu žít na věky. Tak vem keltuzádovou urnu, nebo normálně prostě urnu. Tak pokud vás zajímá, tak tady nic není, žádný easter egg dole, nic tam v podstatě není. Takže to je jedno. Skvělá práce. Konečně se můžeme vydat na cestu do Kvelpalasu. Nic mu neříkej. Jen ty sám mě můžeš slyšet. Pánům děsu se nedá věřit, oni jsou žalářníky krále ličů. Všechno ti povím, až znovu vkročím na tento svět. OK. Takže to bylo ono, získali jsme urnu, příště se koukneme do Kvelthalasu. A ještě jste si mohli všimnout, že ta mapa byla trošku podobná už jedné mapě a to bylo, když jsme s Arthasem a Jainou šli poprvé ke Kel'Thuzadovi a vlastně jsme Kel'Thuzada zabili, tak tady v té mapě byl vlastně použitý kousek té mapy, tady přesně jak jsme zabíjeli toho Atera, tak to bylo sice předělaný, ale šlo tam vidět, že ten kousek mapy byl už využitý jednou a doufám, že se vám video líbilo a to by bylo asi všechno, užijte si teda ty Vánoce, jak už jsem jednou říkal, příště se kouknem do Kvelthalasu a mějte se krásně, čus.